Na slané. A to je pendrek. Slaný. Dal to? Ne, kámo. Ale píču. Dominiku. To jsem nečakal. Ale... To jsem normálně nečakal, co to spraví. To jsem se skoro zlákal. Reálně. Jsem viděl veľa věcí, ale hen takovou reakci už jsem neviděl. Reálně jsem se zlákal. Zlom, ale ty už si akože požral veľa píčov. Jo, to